Strana 35, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte trojúhelník ABC, délka strany AB rovná se 7 cm, délka strany BC rovná se 6 cm a délka strany CA rovná se 5 cm. Začínáme náčrtkem, takže načrtáváme trojúhelník, tak, je to od ruky, jmenuje se A, B, C, takže jsme pojmenovali vrcholy, můžeme pojmenovat i strany proti vrcholu A je strana A, proti vrcholu B je strana B a proti vrcholu C je strana C. Nyní je tady uvedeno, jaká, jaká je délka jednotlivých stran, takže strana AB měří 7 cm strana BC měří 6 cm a strana CA, CA měří 5 cm. Takže náčrtek bychom měli, no a teďka jak budeme postupovat. Tak za prvé začneme asi tady tou nejdelší stranou, takže délka strany AB rovná se 7 cm. No a teď se dáme do hledání toho bodu C. A k tomu nám pomohou dva dvě kružnice, takže jedna kružnice se bude jmenovat třeba K. Bude mít střed v bodě A. No a poloměr 5 cm, protože hledáme bod, který je od bodu A zdálen 5 cm a ten je ten hledáme na této kružnici s tímto poloměrem. No ale jedna kružnice je málo, Musí se ještě tady objevit druhá kružnice, která mu bude v našem případě se bude jmenovat L, mít střed v bodě B a poloměr bude ta délka té druhé strany 6 cm. Takže současně bod C je vzdálen 5 cm od bodu A, to je vlastně ta kružnice K, a 6 cm od bodu L, to je ta druhá kružnice od bodu B, pardon, to je ta kružnice L. Tak, no a když máme ty dvě kružnice, získáme bod C. Když máme bod C, tak dorýsujeme stranu AC a ještě stranu BC. No a když budeme mít dorýsované tyhle ty strany, tak vlastně už máme hotový trojuhelník A, B, C. Tak, to byl náčrtek s takovým postupem, abychom věděli, co máme dělat. No a pustíme se do konstrukce. Tak, vezmeme si pravítko. Pravítko naměříme. Začínáme. Tou stranou AB, tak ta měří 7 cm, 7 cm, tak, popíšeme krajní body, no a nyní potřebujeme kružítko, a nejdříve kružnici K, takže ta má poloměr 5 cm, takže do kružítka. Tak, přesně střed A. No a stačí nám jenom část té kružnice. Tak a popíšeme. No a ještě potřebujeme, takže to jsme tady, kružnici L, takže zase zpátky k pravítku a, no možná lepší, tady, a tentokrát 6 cm, tak, Je, kružnice L má střed v bodě B, takže ještě přesně do bodu B. No a teďka mě stačí jenom část té kružnice, ten oblouk, kterým tu kružnici K protneme. Takže popíšu. No, a tím jsem získal, teď jsem tady a tady, bod C. No, a nyní, trošku si to zkrátím, dořísuji stranu AC. Tak, ta měří 5 cm. Tak. A ještě dořísuji stranu. BC. Tak. Výborně. No a jak jsem tady napsal, tím mám trojuhelník ABC, takže zápis. Narýsovali jsme trojuhelník ABC strany a, se stranami AB 7 cm, BC 6 cm a CA rovná se 5 cm. Tak, teď jsem vám to vysvětlil, jak to máte rysovat. no a nezbývá nic jednoduššího, než že se do toho pustíte sami.